který je už vlastně takovým našincem tady, kterého dobře znáte. Vlastně návaznost na, nebo tématem je pokračování minulé přednášky, ve které hovořilo o Masarykovi, a nyní toto téma rozvine právě v souvislosti s tím cyklem, který jsme tu zahájili na odpověď na otázku, co je filozofie. Takže pan doktor Kohout vlastně ukáže na otázce T.G. Masaryka to, jak je možné také rozumět filozofii, a tématem je dnes Tomáš Garrigue Masaryk, filozof politiky. Prosím. Děkuji. Dámy a pánové, kolegové docenti a kolegové studenti, já jsem ten referát založil na Masarykových válečných memoárech. Patočka někdy po Masarykově smrti, to znamená ještě na sklonku první republiky, řekl, že jsou to nejen nejlepší paměti, které se týkají první světové války, ale zároveň, že je v nich obsažena Masarykova takzvaná národní filozofie. A pak se v roce 1971 vrátil k tomu tématu ve studii, kterou věnoval k 70. Jaroslavu Seifertovi, a nazval ji Pokus o českou národní filozofii a jeho nezdar. O tom jsme, myslím, v minulém semestru hovořili. To se v podstatě dá zredukovat na Masarykovo na Patočkovo stanovisko, že Masaryk jako filozof tu svou národní filozofii nevypracoval, že sklouzl do sociologie, přitom tu sociologii pojal podle Augusta Comte jako tří stádiový historický proces. Jak víte, to první stádium je teologické, druhé stádium je metafyzické, někdy obě tato stádia se spojují, a to třetí období je období pozitivní, období vědy, období tedy také Comtova filozofického systému, stručně nazývaného pozitivismem. A pojem pozitivismu potom je používán na filozofii převládající v druhé polovině 19. století v Evropě, a my jsme ji ještě zažili v polovině 20. století jako vlastně takový panující názor na tehdejších českých filozofických fakultách s nějakými mírnými korekturami, nebo s jedinci vyučujícími, kteří zaujímali nějaké kritické nebo distancované stanovisko k pozitivismu. Masaryk v této knize prezentuje výslovně tou terminologií filozofickou. Tak je tady ten pojem antropomorfismu,
podle jeho názoru antropomorfismus jako vlastně klíč k náboženství do filozofie 19. století zavedl Feuerbach. Na to narouboval hegelovské pojmosloví Marx a mluvili tedy o náboženství vůbec jako o falešném vědomí, jako o antropomorfních představách o Bohu a o náboženských pojmech, tak jak se konstituovali v evropské tradici a jak podle jejich názoru jejich platnost končí v té první polovině 19. století. Masaryk k tomu poznamenává, že je možno mluvit také o antropomorfismu v politice, protože podle sebe soudím tebe, představy o politických cílech a metodách koncipuje ten, který politik nebo ten, který aktivní účastník nějakého hnutí, tak, jak dovede, tedy přistřiženo na sebe. My bychom to mohli rozšířit a mohli bychom říct, že tady vlastně Masaryk recipuje ta Baconova idola, jak víte, Bacon mluvil o takových čtyřech typech předsudků, od neodmyslitelných od lidského uvažování, nazýval je latinsky, že jsou to idola tribus, idola specus, idola fori, idola teatri, čili omily nebo iluze, které patří k lidskému rodu nebo k bytosti člověk jako takové, to znamená, tak jako, dejme tomu, se mravenci nebo slonovi svět jeví podle jeho vnímacích a eventuálně dalších elementárně vědomých funkcí. Jeví se také člověku svět podle toho, jak je člověk vybaven. Jednak vůbec, to je tedy ten kmen, to je lidstvo jako takové. Jednak druhý typ těch iluzí, idola specus, idola omily, iluze, jeskyně. Každý jedinec jakoby byl sám v nějaké jeskyni, jakoby sám měl nějaké své osobní s osudem jeho a jeho výbavou spojené předsudky, jichž se nemůže zbavit při vší kritice nějakým způsobem, jako sláma z bot, vyčuhují ze všech jeho názorů a z jeho jednání. Pak jsou ta další idola, ta idol fori, forum, víme, že je tady tržiště, že jsou to dobové iluze, platné v dané společnosti, jimž nikdo neunikne, i ten, kdo se od nich distancuje, kdo je kritizuje, tak je nějakým nepřímým nebo třeba jenom negativním způsobem bere v úvahu, vymetuje se vůči nim. A
ty iluze divadla, ty potom souvisí s tím, jaké role si vybereme, jaké role hrajeme před veřejností nebo před svými bližními. Takže i když ty memoáry nazvané Světová revoluce Masarykem s podtitulem Vzpomíná a uvažuje T.V. Masaryk, i když jsou v nich, řekněme, převážnou měrou historické události, které se Masaryka bezprostředně týkaly, o nichž uvažoval, které musel brát v úvahu, situace, které musel řešit, ať tak nebo jinak úspěšně, méně úspěšně. I když převažují takové úvahy sociologického rázu, pokud se tam teoretizuje, pokud se všeobecňuje, tak přece ta filozofie tam nějakým způsobem je přítomná. Například tak, jak jsme si to teď ukázali. Protože Masaryk filozoficky žil a filozoficky jednal, vždycky, tedy i jako politik, tak samozřejmě i v jeho politických plánech, kalkulacích, v jeho činech se tu a tam v jeho vzpomínání, v jeho formulacích filozofická dikce, ale také filozofické myšlenky objevují. Ten antropomorfismus taky si Masaryk bere k ruce, když obecně mluví o bolševismu. Jak víte, Masaryk, aspoň někteří, Masaryk v tom Rusku byl dlouho. On tam odejel v květnu 1917 před únorovou revolucí. Nemohl, protože byl persona non grata pro carský režim. Jakmile po té únorové koncepčně liberální revoluci se do vlády dostali lidé myšlenkově Masarykovi blízci, nebo dokonce osobní jeho přátelé, jako byl minister zahraničí Miljukov, tak okamžitě ty formální překážky odpadly, naopak tito lidé šli Masarykovi velmi na ruku. Takže od května 17 až do března 18, 10 měsíců Masaryk v tom Rusku, plném postupujícího rozvratu strávil, vybudoval v něm, zorganizoval v něm armádu. Jeho cílem bylo vybudovat tam dobrovolníků, dobrovolně se přihlásí všich Čechů a Slováků, tu a tam dokonce některých českých Němců. Armádní sbor, tři divize, což se nakonec podařilo. Dokonce se rozběhli ti emisaři po zajateckých táborech na Urale a na Sibiři a rekrutovali tam základy pro budování toho druhého armádního sboru, ale mezi tím světová válka skončila, takže k tomu už nedošlo. Kromě toho tam prováděli mobilizaci
Čechů a Slováků, kteří v těch zajateckých táborech buď vykonávali, anebo nevykonávali, ale uměli nějaké řemeslné nebo jiné odborné práce, zřizovali dílny, takže tenhle ten armádní sbor tam potom fungoval jako malý stát ve státě. A protože ten velký stát, ten velkostát se hroutil, tak se tento malý stát ve státě stal jakousi oporou i pro spoustu Rusů, kteří si nepřáli žít pod bolševiky, nebo kteří toužili tedy, aby nějaké civilizované evropské poměry, které do jisté nebo do značné míry panovaly i za carismu v Rusku, aby se tedy generalizovaly, a k tomu i ten československý sbor sloužil jako opora mocenská. Takže v této souvislosti Masaryk hovoří o tom bolševickém politickém primitivismu, který sice může hlásat ta marxistická hesla, ale ve skutečnosti je v těch poměrech a prostřednictvím těch, jak se za komunismu říkávalo, kádrů, realizovat nemůže. Takže mluví o Leninovi jako o bolševickém samozvanci, který antropomorfně podle sebe a podle svých kádrů je to tedy nějaký režim nazývaný marxistickou terminologií, ale ve skutečnosti typicky ruský, to znamená despotický, s mnoha tyranskými prvky, jiný než takový uskutečný Fedorovi. Při tom konstituování toho československého korpusu, jak se říkalo podle ruské vojenské terminologie a nomenklatury, měl Masaryk na své straně po bitvě u Zborova velké představitele nebo důležité představitele ruského generálního štábu, jako generála Kornilova, generála Brusilova, Alexejeva a jiné, ale žádný z nich si netroufl, přestože existovalo usnesení té kerenského prozatímní vlády, že po Zborovu je možno tu brigádu rozšířit na divizie, začít budovat základy druhé divize a připravovat ten sbor. Nikdo z těch generálů tam nezůstal tak dlouho v čele toho hlavního stanu a neměl tu samostatnost, to souvisí s těmi ruskými tradicemi, aby tedy opravdu písemně povolil a pak uskutečnil to, že bude k dispozici výzbroj, ubytování a tak dále pro ty československé jednotky. Až mladý generál Duchonin, který se někdy po Kornilovovi, to znamená někdy po srpnu nebo po červenci 1917, stal šéfem toho hlavního stanu, tak tento mladý generál to udělal. Masaryk to vyjadřuje, víte, že on byl velký čtenář Bible, těmi biblickými obraty, že slovo udělal tělem, že tedy opravdu všechny ty náležitosti materiální, které ustavení a výcviku a tak dále, výzbroji
toho zboru byly potřebné. Tento generál byl potom ovšem začátkem prosince, to už bylo po komunistickém převratu, to povolení dal měsíc před komunistickým převratem a za necelé dva měsíce po komunistickém převratu byl zavražděn, protože měl námitky proti urychlenému uzavření příměří s Německem a s Rakouskem ze strany Duchoninovy, tak přišla prostě četa v čele s komisařem Krylenkem a Duchonina zabili. Po jeho smrti se Masaryk dozvěděl, že on jeho vdovy, ten pohřeb se nesměl konat, takže v noci se sešli někde na Štětově, aby ho pohřbili. A vdova paní Duchoninová řekla Masarykovi, že jeho přáním bylo, aby byl ustanoven velitelem toho sboru. Masaryk mezi tím tam ustanovil jiné ruské generály, naši důstojníci byli vesměs mladší nebo měli nižší hodnosti. I pokud některý z nich byl štábním důstojníkem rakouským, tak jednoho z těch generálů, generála Dieterichse, kterého poznal Masaryk jako dělníka, on byl mezi tím sesazen a jako dělník pracoval na kyjevském nádraží, tak odtamtud ho Masaryk jmenoval tedy šéfem štábu toho armádního sboru. Tady se teď objevuje slovo humanita, míněné tedy jako u Masaryka vždy filozoficky, a říká v souvislosti s tou armádou Masaryk, že humanita v armádě znamená něco jiného než třeba tedy v sociální politice, že tam to znamená kázeň, týmovou souhru, respektování vojenských řádů, hodností a tak dále. Zkrátka, humanita v armádě je, říká Masaryk, kázeň, smysl pro tu solidaritu. A s tím také si myslím souvisí to, o čem Patočka hovoří ve své filozofii českých dějin jako hlavní rys sociálně psychologický českého moderního národa, který vyrostl po těch osvícenských, josefínských dekretech, které znamenaly tedy reformu, zrušení volnictví a postupně se pak na to navázalo v roce 1848 zrušením roboty a vracením, respektive odprodáváním zase s nějakými státními úlevami, subvencemi, úvěry a tak dále, odprodejem té půdy státní nebo velkostatkářské sedlákům, chalupníkům a tak dále. Patočka říká, že od té doby tedy ten novodobý český národ je sociální strukturou něco jiného, než byl ten předbělohorský, že je to národ, který vyrostl z dola, který má ty kořeny, který je opravdu lidové. A že takhle se to také promítlo do poměrů v první republice, do politických poměrů,
mě se připět šedbě namanula myšlenka, že to jistě taky souviselo s tím, že ta armáda měla pořeny v těch zahraničních jednotkách, především tedy v té nejpočetnější legionářské armádě ruské. Druhá nejpočetnější byla v Itálii, ta byla budována obdobným způsobem, jenomže tedy v zemi, která neprodělávala revoluci. Takže ta dobrovolnost vedla k demokratickým nebo demokratičtějším vztahům mezi mužstvem a velením. A armáda Československé republiky pak v sobě tyto prvky měla taky, i když polovina nebo možná větší část jejího důstojnického a rotmistrovského sboru, který byla převzata z armády rakouské. Takže tohle byl možná jeden z těch dalších rysů, které zesilovaly tu tendenci, o které Patočka hovoří jako o konstitutivních znacích té moderní zobrození vzešlé české společnosti a tedy také společnosti československého státu. Ta humanita se také podle Masaryka projevovala i v jeho poměru k vojákům a vůbec tedy tomu revolučnímu vojsku. Poměr můj byl přátelský. I když jsem byl ve svých úsudcích a ve svých nárocích přísný, on byl vlastně výrazem, který používal občas neúprosný ve svých některých požadavcích nebo rozkazech nebo zákazech. A vzpomínám při téhleté abych tak řekl, humanitě aplikované v rámci té dobrovolecké revoluční armády rozpomíná se na to, že vlastně chtěl jako vysokoškolák po ukončení univerzity se zapsat na takzvanou orientální akademii vídeňskou, jenomže nebyl přijat, čili chtěl se stát diplomatem. Diskuse, jestli Masaryk byl víc filozofem, profesorem nebo politikem, je tady, myslím, jednoznačně rozhodnuta, že to byl prozemní politik, který ty své talenty uplatňoval potom na té akademické půdě, protože jiná pro něho nebyla v tehdejším, vlastně ještě pozdně feudálním Rakousku možná. Jak jste se asi už s tím setkali, u Masaryka pojem revoluce hraje
důležitou úlohu nejprve v tom pontovském smyslu slova, jakožto nějaká revoluce názorová, revoluce v náboženství, revoluce v mravnosti, v sociálních vztazích. A podle Ponta ji posuzuje buď to v užším nebo delším časovém horizontu. Ten užší horizont, to je ta doba po velké revoluci francouzské, kdy se v polovině století 1848 odehrávají také revoluce ve střední Evropě, v Německu, ve Vídni, především v Maďarsku, ale také v Praze. A v širším pojetí potom je to vlastně ta jeho Masarykova filozofie dějin navazující na Palackého, že vlastně promítá tu kontovskou dobu přechodu vlastně do období půltisíciletého, které začíná tedy husitstvím přes českobratrství potom a ty politické katastrofy k obrození. Vzpomínám si, že mě jednou říkal bývalý Benešův tajemník a v tom období třetí republiky ministr spravedlnosti Drtina, že Drtina býval tajemníkem jednu dobu, nebo byl to začátek jeho politické kariéry u ministra zahraničí Beneše, že mu Beneš opakovaně říkával, my s Masarykem jsme se považovali za poslední generaci obrozenců na půdě politiky a na půdě tedy společenských věd. Takže v tomhle širším pojetí Masaryk si promítl tu pontovou přechodnou, to znamená revoluční dobu nejistot a přechodů a polovičatostí, jak on říkal, taky až do toho půltisíciletého výkladu českých dějin. Myslím, tohle dvojí pojetí historicko-filozofické se dá jak v této knize, tak leckde jinde u Masaryka doložit. Masaryk říká na jednom místě tady, že se v politice řídil třemi pravidly. Jednak obecně soudí, že teleologie je vlastní oblastí, nebo takzvaná teleologická zákonitost, to znamená sledování cílů, naplňování nějakých účelů, že tato zákonitost, a jsem krát mluvil o vědeckých zákonech, ale nikoli kauzální, nýbrž teleologická zákonitost, že platí tedy v oblasti politiky. A v rámci těch teleologických cílesměrných akcí, že se řídil třemi pravidly. Jednak dneska bychom užili slovo zviditelňování, že nikdy o zviditelňování neusiloval. Za druhé, že neusiloval o prvenství. Výslovně tam říká, být v politice druhým, třetím, není vůbec na škodu. Naopak, když si to vezmeme s takovým tím klasickým zjednodušeným pojetím, které se připisuje Cezarovi, raději za Alpami prvním než v Římě druhým, tak zase vidíme
ten demokratický rys, myslím, nikoli jenom v nějakém sociálně technickém smyslu, nýbrž ve smyslu filozofickém. Masaryk ten pojem demokracie, jak víte, formuloval, myslím, nejzřetelněji v hovorech, které dal dohromady Čapek, žáno hovorí s tedy Masarykem, když mluví o demokracii jako o způsobu života subspecie eterní. Tak myslím, že tenhle ten odstup filozofický od té každodenní politické machy nebo vřavy, že je neodmyslitelný od Masarykova politického působení, a tedy od Masarykových politických koncepcí. A za třetí mluví o trpělivosti. Ta trpělivost u něho taky není jenom nějaký, řekněme, prakticko-účelný, pragmatický postoj, nýbrž je to, já aspoň bych to vždycky četl právě v souvislosti s trpělivostí celoživotní nebo trpělivostí nábožensky motivovaný. Člověk má být zdrženlivý, má, já jsem neužíval toho termínu pokora, ale v tom slově trpělivost já při té Masarykově střízlivosti ve vyjadřování bych tam zatím tu pokoru nábožensky motivovanou cítil. U náboženství říká Čapkovi, že pro něho je hlavním takovým znakem smýšlení náboženského reverence, úcta, úcta k Bohu. Víte, že Švajcer potom řekne úcta k životu, to je ta první maxima morální etická. Takže možná si můžeme dovolit říct, že Masaryk osobní vlastně přítel nebo starší přítel nebo dokonce jakýsi mentor Husserl použil tohoto termínu mladého Husserla, když se setkali Masaryk už jako postgraduál na univerzitě v Lipsku a začínající jeho krajan Sprostějova Husserl, tak Husserl, když na to vzpomíná, tak mluví o Masarykovi jako o mentorovi. Tak existují nějaké dopisy, myslím, že jich pár desítek, které si tito pánové vyměnili v předprezidentském období Masarykově. A jako na prezidenta se na něj několikrát Husserl potom obrátil, jak jsme slyšeli při loňské konferenci o Patočkově filozofii dějin a Evropy. Francouzský historik Alain Soubigou našel v archivech tedy Masarykova ústavu Akademie věd, kde jsou archivy prezidentské kanceláře masarykovské, tak tam našel dopis, ve kterém se Husserl v roce 34 na podzim, to znamená skoro půl roku po těžkém ataku mrtvice, který Masaryk probíhal v květnu roku 34, Husserl se na něho obrací s přímluvou, aby jeho nadanému krajanovi, českému žákovi Janu Patočkovi, usnadnil studium filozofie, aby nemusel ztrácet svou mladistvou
filozofickou energii, tím běžným chlebařstvím, jak jsem to zmínil po Sokolově přednášce, že se museli živit ti filozofové jako středoškolský profesoři. Když si tam odpracovali své, tak podařilo se jim se habilitovat, jako se to podařilo Patočkovi v jeho 36 letech, ani ne, v necelých 30 letech, tak pak dostali na tom gymnáziu, nebo kde učili a odkud nadále pobírali plat, buď byli jmenováni sice soukromými docenty, ale jakožto soukromí tam univerzitní plat žádný nedostávali, tak dostali dovolenou na tom gymnáziu nebo u těch přírodovědců a techniků na příslušných středních školách dovolenou, aby mohli vyučovat buď to na plný nebo částečný úvazek na vysoké škole. Tak z té doby už žádná korespondence není, ale bezpečně tedy víme, zejména tedy z Masarykových spisů samotných, že fenomenologie byla něco pro něho cizího. Ale zdá se mně, že to jeho teleologické pojetí, to Masarykovo teleologické pojetí politiky a filozofie dějin nemá jenom ty kontovské rysy, které jsou nakonec motivovány matematickou přírodovědou a tedy v poslední instance vždycky hledají nebo se spoléhají na tu zákonitost kauzální, že ta teleologie svědčí o tom, že Masaryk taky uvažoval nějak v tom směru, ve kterém o filozofii dějin uvažoval potom jako fenomenolog Patočka a jejich projetí, tedy projevem tohoto pojetí jsou zejména Patočkovi kacířské eseje z filozofie dějin. Profesor Subibu, který o sobě říká, víte, já jsem tady na filozofické konferenci, ale já jsem jenom takový malý historik, my jenom scháníme takový ty faktíčky a listiny a takové věci. Ale myslím si, že tady opravdu šlo o předávání štafety. Masaryk, Husserl, Patočka. Prakticky tedy Masaryk se o tom asi ani nedozvěděl, protože ten dopis byl adresován profesoru nebo doktoru Škrachovi, který byl Masarykovým kulturním tajemníkem a pravděpodobně to tomu chorému starému muži ani nepředložil. Masaryk tím, že po vstupu Ameriky se stal za toho svého ruského pobytu pro amerického prezidenta Wilsona, který vypověděl v dubnu 17 válku Německu a někdy snad na sklonku 17. roku, potom také Rakousko-Uhersku, se dal Masarykem informovat o poměrech v Rusku a poslední takové memorandum mu poslal Masaryk z Tokia, když po těch 10 měsících Rusko opouštěl a zůstal potom už až do konce války, od toho jara 1918 až do října, respektive listopadu, zůstal Masaryk na americké půdě, kde organizoval
naše krajany, Čechy a Slováky. A dosáhl potom toho, že v takzvané Washingtonské deklaraci z 18. října, tedy 10 dní před 28. říjnem pražským, už proklamoval společně s Benešem a Štefaníkem Československou demokratickou republiku, a v této Washingtonské deklaraci jsou termíny převzaté z amerického vyhlášení nezávislosti z roku 1776. Masaryk si představoval, že naše ústava budoucí bude se blížit nebo bude koncipována v duchu ústavy americké, což se nestalo, protože většina našich politiků byla orientována na Francii a ten francouzský model se stal vzorem pro ústavu první Československé republiky. K německé otázce, tedy domácí německé otázce menšinové, se v této knize Masaryk vyjadřuje jako muž, který se vrací z boje, žáno, a který teď naráží na potíže jako státník, jako hlava státu, když německé okresy vyhlásili asi 4 nebo 5 takových župních seskupení, která se chtěla připojit k Rakouské republice. Rakousko deklarovalo svou národní státnost 21. října. Bylo to tehdy míněno ještě pod jakousi egidou posledního císaře Karla I. a jím jmenovaného posledního ministerského předsedy profesora Lamaše, liberála. Bylo to míněno jako základ nějaké budoucí středoevropské federace národů, kdyby se byly ty ostatní národy, jako tedy Maďaři, Češi, Slovenci a tak dále, připojili k obdobným způsobem, tedy k tomu ustavenému parlamentu německo-rakouskému z toho 21. října, což se nestalo. Tak na adresu těchto německých menšin tady Masaryk říká takové zásady tolerance, respektu. Umiňoval si, že nesmí být něco podobného, jako bylo za Rakouska-Uherska, že totiž v těch obou polovinách v té rakouské vlády jaksi měli politické výhody, nikoli ústavně zakotvené, ale fakticky jich požívali rakouští a čeští, moravští a slezští Němci. A v té druhé polovině říše Maďaři proti Chorvatům, Slovákům a tak dále. Tak Masaryk si představoval v této knize, je to takhle humanitně, lidskoprávně zdůvodňováno, že v Československé republice tomu tak nebylo. Ústavně přitom se přijala zásada státního národa československého se 2 státními jazyky, češtinou a slovenštinou, přičemž se zaručila menšinová práva, jak je odhlasovala jedna, tedy podepsala, ustanovila Versajská mírová konference a další 2 na ní navazující, a jak potom je vyžadovala Společnost národů, ustavená rovněž na základě toho Versajského mírového shromáždění. Jenomže praxe byla o něco horší, takže ve skutečnosti řekněme, jak tomu taky naši Němci říkávali, nějaké nádušných politik, nějakému tomu píchání špendlíkem ze strany těch československých úřadů také docházelo
to je něco, co se dá vysvětlit těmi Baconovými idoly. Právě proto, že Masaryk například i v této knize zdůrazňuje, že ve své první publikované knize, v té své habilitační práci, napsané německy na Vídeňské univerzitě, která se jmenuje Sebevražda jako masový jev moderní civilizace, česky vyšla až o 10 let později. Dovolává se toho, že už tam se výrazně vyslovil pro náboženství jako nepostradatelnou složku života jednotlivcová a života organizované lidské společnosti nebo státu. To, co on považoval za nepokrokové a brzdící a vlastně za jakousi jakýsi historický přežitek, bylo autoritativní církevnictví, a to se potom často v diskusích a zejména v té politické praxi proti Masarykovi obracelo, že je protikatolický například. Pak dokonce, že ano, i protestantské církve považovali Masaryka za mrtvý úd protestantismu českého, právě proto, že v rámci těch církevních struktur se nikdy nepohyboval. Takže církevnictví bylo pro něho něco překonaného, ten jeho laický model křesťanství, jak to myslím formulovával Patočka, to laické křesťanství, které Patočka vykládal, když mluvil o Spojených státech, jako východisko americké demokracie, tak tohle laické křesťanství, Patočka tuším říkal, že to je ta třetí fáze křesťanství, že bylo to šlechtické, baronské křesťanství, pak to papežské v tom vrcholném středověku a pak přes reformaci se etablovalo to křesťanství laické, které se stalo podle Masarykova a názoru a podle Patočkova výkladu Masaryka východiskem duchovního života ve Spojených států amerických. No a tím se také dostáváme k té základní tezi, která je v téhle knize prezentována, obhajována, tu a tam dokládána někde, třeba i takovými argumenty trochu vykonstruovanými, je ten protiklad demokracie a teokracie. Masaryk soudí, že se dá si zredukovat ten ideový obsah světové války jako konflikt teokracie s demokracií, z něhož demokracie vychází vítězně. Tou teokracií myslí to církevnictví, to autoritativní
organizování církví, kdežto tím demokratickým pojetím nejen politiky, ale taky náboženského života mění tu iniciativu osobní a odtamtud je to jeho přitakání a takové forsírování toho palackého pojetí filozofie českých dějin, že husitstvím vlastně už to individuální kněžství, to, že každý sám za sebe se vztahuje k Bohu a ne prostřednictvím kněze nebo prostřednictvím církevní organizace. Že tam už jsou kořínky toho, co potom v té první světové válce vrcholí. Patočka vytýká Masarykovi v té studii, o které jsme tady v minulém nebo před minulém semestru hovořili, o národní filozofii, o pokusu nezdařeném o tu českou národní filozofii, že Masaryk vyslovil, je to tady opravdu řečeno, tu naději dost nesměle, že možná tou první světovou válkou končí ta kontovská doba přechodu, ať chápaná v tom časově kratším nebo v tom sekulárním rozsahu, a že tedy ta krize vyvrcholila tou světovou válkou. Ale jsou tam další výroky, které podle mého názoru svědčí o tom, že si byl Masaryk velmi dobře vědom v polovině 20. let, když tuhle knihu vydával v roce 1920, kdy vyšlo první vydání, že ta doba přechodu neskončila, že pokračuje. A když potom došlo k hitlerovskému převratu v Německu, tak Masaryk 3 měsíce potom napsal pod pseudonymem jako hlava státu, to nemohl udělat rovnou bez nějaké obrovské diplomatické krize, napsal, že Hitlerův Mein Kampf je základem ideologie, která je pokračováním všeněmectví, které se podílelo také na vzniku první světové války, ale daleko ostřejší, hlubší, bezohlednější podobě. A zároveň tedy, to jsme si myslím minule tady řekli, že vlastně ten Hitlerův antimarxismus je motivován antisemitsky, že nebýt toho, že Marx byl Žid, tak že by třeba si byl vymyslel nějakou jinou ideologickou sekundární argumentaci pro existenci té rasové teorie, na které byl postaven nacionální socialismus. O tom, že Masaryk byl tedy opravdu sociolog, od kosti svědčí to, že sociální funkci a tedy také i politický vliv církví nepodceňoval, bylo to, že v 90. letech velmi uvítal encykliku Leva 13. Rerum Novarum, která ve skutečnosti se přihlašuje jménem Vatikánu k sociální politice, na kterou
po druhé světové válce v Německu navázal ten hospodářský model Erhardův, že ano, to sociální tržní hospodářství, které i dnes ještě ty křesťansko-sociální strany, zejména ta liberálnější, ta křesťansko-demokratická strana bývalého kancléře Kohla, dnešní tedy kancléřky Merkelové, stále vychází z toho Erhardovského modelu a ten má kořený někde v té encyklice toho moudrého muže z Vatikánu, jak mu takhle nějak podobně Masaryk přikával v některých svých článcích z 90. let 19. století. Tak vzhledem k tomu, že tedy jsem už čas vyčerpal, tak bych ten svůj pokus o výklad jakéhosi filozofického podkladu nebo pozadí tohoto Masarykova spisu ukončil. A pokud tedy pořadatelé, organizátoři mají za to, že by se o věci mělo diskutovat, tak prosím, aby se ujali své funkce jako moderátoři. Takže děkujeme. Vážení kolegové, vzhledem k tomu, že čas poměrně pokročil a my ještě plánujeme takové setkání v restauraci nebo v kavárně Evropa, takže já bych navrhoval, kdybychom tu diskuzi mohli přesunout tam a teďka se tam, kdo tedy má zájem, co nejdříve přesunout. My tam pojedeme napřed autem, vy se tam dostanete do 4 hodiny, si myslím, pěšky, víte všichni, kde to je. Je to Perštinský náměstí a je to ten spolkový dům, to znamená ten dům, na kterém uvidíte mnoho vlajek, ale není to radnice. Já myslím, že to dobře najdete. Je to přímo naproti, když přijdete od zámku tou Perštinskou ulicí, tak ten dům naproti hnedka směrem ke krajskému úřadu, ale je to ještě na náměstí. Jo, když tak se zeptáte. Takže vám všem děkuji za pozornost a děkuji tedy panu doktorovi za přednášku. Já taky děkuji za pozornost.